Ani na prče nešla. Ale se jako na... Já a do kdy se vrace. Lebo já jsem budu robím útorok, čekaj, když se vrace dneska robím. Závodně se mi vstane na schodě. Ještě jo. No, býváme takový ten rozkáci. Ještě jednu. Jsou normálně. Rozárka už je v hodě. Čo? Kouška mikrofonu. Slyšíte nás všichni dobře? Teď je to lepší? Je to lepší? Tak, přátelé, to tady nějak rezonuje, o někoho se to odráží. Rádi bychom vás tady slavnostně uvítali. Jsme rádi, že vás všechny v takto hojném počtu vidíme. Čeká nás dneska pestrý program. Začneme potom vyhlašovat ty reformy a novinky od 8:30, teďka je necelý 20 hodin. Chceme vám popřát příjemnou zábavu, abyste se zde dobře bavili i před a hlavně i po vyhlášení té avizované reformy. A kolega má pro vás důležité sdělení. Já vás tady také všechny vítám, nebudu dlouho zdržovat, i když mluvím strašně rád a hrozně rád se poslouchám, ale to všichni víte. Tak já bych tady chtěl za nás, za všechny, protože myslím si, že jsem panu Bezděkovi nejbližší. Vzhledem k tomu, co jsme spolu prožili před necelými 14 dny, prožili jsme spolu více než je manželská erotika ve třech. Prožili jsme spolu, řekl bych, krásné chvilky. Viseli jsme spolu hlavami dolů a říkali jsme, že je se vším konec. A říkali jsme, kdo to po nás převezme. Ale věděli jsme, že byste se o sebe postarali, no. Tak jsme si řekli, že na to ještě kašlem a že ještě se vrátíme. A budeme pokračovat, protože to je docela fajn. Takže rád bych mu tady popřál za nás za všechny k jeho narozeninám. Již 15. Již po jedenácté, ano, děkuji. Rád bych vás vyzval, abyste hlavně nikdo, ani Brňáci, abyste neskákali přes zimadla, neboť je to nebezpečné a vaše životní pojištění je nastaveno spíše na spoření než na rizika, takže by se vám to určitě nevyplatilo. A chtěl bych, abyste se bavili stejně jako my. My jsme si dneska dopřáli, já jsem koupil vínko drahé, bohužel pouze jednu lahev, navíc se mi nezbylo. Ale je to šampus Dom Perignon z roku 99. Tak bych byl strašně rád, protože dnešní reforma, která byla vyhlášena manažerům, spočívá v tom, aby ti z vás, kteří tady dobře pracujete a kteří tady budete dlouho pracovat, tak abyste se měli mnohem lépe, abychom v příštím roce opět na narozeninách pana Bezděka, protože moje se neslaví. Já jsem si o to teďka konečně řekl. Já mám na největšího vůdce v dějinách narozeniny. Vždy, když slaví neonacisté, tak mám narozeniny i já. Je to na Adolfa Hitlera, ale to jako, kdyby vás to jenom tak zajímalo. No a budu rád, když tady příště... Německá vlajka, krásně, děkuju. Budu moc rád, když příště...
příště. Tady těch láví otevřeme mnohem víc, tak když si každý přinesete svojí, protože je opravdu drahá. Takže přeji vám mnoho úspěchů a oslavte s námi půl, dáme další vstup. Zatím děkuji za pozornost a všem novinářům přeji příjemnou zábavu. Paule. Si stíháme, si ne, tak se můžu do poloce zpátky.